Precies. Weggaat! Waar gaat ze weer? Hé, Steve. Ten zvuk je, jo, pojď. Já to jde, pojď. Jestli mě natočit, tak vás zabiju. Ne, to musíš dělat, nebo. Ne, ještě ne, ještě rozjede, počkej, ještě ne. Ještě rozjede, počkej. No, no, ty to kalbo. Už jede, come on, dělej. Už jede. Prosím, za ruka, prosím. Pálava, pojď. Pálava, pojď. Prosím, pojď. Žeby? Pojď, prosím, pojď. Hezky! Čtyř vozy, tři vozy, a jo! Jo! Jo, jo! Vole! Nena! Kako ho mi nás kapat? Ten pes má na mě infarkt z toho. Ty vole, já taky teď. Pojďme. Děkujem! Já jsem to šel si co? Jo, děkujem. A... Jo, na něj ukázal. Ty mohu kargo, to je laminátka. Kámo, je... Počkej, aha, to je Brouhy, to miluji, kámo. Nic. Co je to na hlas, bude nebo co? Pojďte mi plecha, je to parád. Děkujem. Ona vyjedená. Šrabej. Filipe, musíš takhle. Už to nastal. Už to natáčíš, Filipe. Stopni to. Já? Tohle, ne? Jo, ježiš. Vektor. Ne, jo, jo. Vektor, jo. Tak já se natáčím. Jo. Máš ta hrůzí okna. Máš ta hrůzí okna. To je z letiště do Budapeště. Už jste stopli? Ne, ještě ne. Já jsem nachystanej. Ne, nepouštěj to ještě. Já to prosím, až to bude tady už. Moš tu, Filipe, sem. To bude foukat. To bude foukat, vlastně. Uvní klíčo. No, já to chystal, takže. To bude foukat. To tady nezase, ve? Ne. No, to bude taky. Děkujem. Robím, ne, jo. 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 Jde tam! Nic jiné, já jsem. Jo, viděl! Ne, já jsem zase tady to, já jsem to nezastavil. Ty vzpůsob. Není tak další, kdyby to ne. Děkujem! Víš, za Filipem. Já jsem to ne. Víte, Filipem, pojďte být, prosím. Pojď, prosím, pojď.
Máš ty! Hej! Už ne. Už bude tady někde. Zase to, co mi jelo, čím jsem jel, ty vole. A kde je v první třídě? Já ani nechodil na křemici, to je zajímavý. Hej, jak spolu, tak to bude. Je, to bude. Děkujem! Ty pičo. Co to je? Nejlepší zátopek na světě. Stůj tam. Tam to je Rafa? Jo. Chceš kamarika? Ještě něco lepšího. Dej tam. Pojď, žeby, pojď, prosím. A radši dál. Češi! Ne, ne. Kečas! Já ho tady. Pojď, prosím, pojď. Když je tak pomalu, tak to zahokám, jo. Zahokám. To vím, když je to pomalu, tak to zahokám. Pojď, že by? Děkujem! Pojď. Pojď. A je odsaď, počkej, a je odsaď jde. Jo, děkujem. A tady ještě. Jo. Už jde. Pojď, že by? Počkej. Pojď, že by? To prosím. Žeby, prosím, pojď. A to za oka, pojď. To na za oka, to pochybuju. Žeby? To je stílná. Nestíl, a jo. A se natočit, a se natočit. Už to je jiná, už to je jiná. Ne, už to je jiná. Ne, do piče. Ne, ty jsi dozabil teď. Ne, ty vole. A škoda. Podaně vědě. Ty vole. Taká, tak to vědě. Pojď, tady, Vektor, pojď. A jen té panta, že by? Jo, děkujem. Jo, to taky, jo. Je to tam. Ještě štěrý prvej. To je. Ještě štěrý prvej. Hezky, děkujem. Hezky. Ještě štěrý prvej. Tak pomal, ty vole. Tak to hned nás. To na to. A bu, a jel bych, kámo. Pojď. Pojď, že by? Kámo.
Kurz, tak jo. Pojď, to vyjde, že by? Pojď. Vy, ten zvuk? Jestli jde pojď, tak to je jasný. Pojď, že by? Ne, no, to je stíhoš. A to je stíhoš, škoda. A jsem to natočím aspoň. Kamo, ne, pojď. Je tam jako to mám jméno. Pojď, prosím, pojď. Jo, děkujem. Kamo, to je dob. Tak je, už na toč. Ne, je, není. Dojte, hoši. Mávejte. Dojte, kurva. Pojď, že by? Jo, děkujem! A je to! Je to! Pojď, že by, další má vyjazdávka, pojď, že by? Pojď se na to jde, a já budu takhle spíš. Pojď. To nestihne, škoda. Kámo, pojď, že by? Počkej. Lena, dej, Lena, pak. Pojď, prosím, pojď. Ne, trošku, ta je stíhla. Kecás. Pojď do tlup. Dejte. Tři vozové, aha, fuck. Nebo čtyř. Pojď, prosím, pojď, a to jde. Že by? Tak nic, chvíle. Uj, to pospěli, to je to pospělený. To jsou... To, a ještě za to. Tam, to, ale přijde to bylo pospělený. To tady nebude zasahovat. Ne. Točka, tak směrně, pojď. Točí do dál ještě. Pojď, že by? Jo, děkujem. Jo, I don't know. A řekl jsem tam celý? Ne, to jsem neřekl, jenom to jenom. Mal jsem mi to říct. Už 13 minut tam je, nice. Pojď, že by? Neštíš. To neštíš, škoda. No to jenom nestíhá, ty vole, teď... Teď nechám takhle, počkej... A... takhle. Jo. Počkej, nechoď mi do zabiju, počkej. Pojď, že by, pojď, pechač, tamten, pojď. To nejde. Jde. Pojď, že by, pojď, prosím. To nejšlo, to nestihl zas. Pojď. Animečko, pojď, že by. Asi ne. Že by? Jo! To nestí, no. Co to je, kurva? Dám si LVčko? To je to, co... Jo! Je to samý? Asi jo, počkej. Ne, to je cargo. To je cargo, pojď, že by? To nedá holka. Jo, děkujem. Teď budu natáčet, bum. Pojď, prosím, pojď. Už jsem mohl zjet. Jo, dej kačky dál, aspoň. Jo, zkusím, počkej, to zkusím. To nevadí. Třeba pískne, pojď, že by? To je poradě. Pojď, že by? To asi ne. To nestihlo.
a natočím. To natočím. Ale to jedeš si znova, ha? To je... Slyšíš na tady toto? Aha. Jo. Hustý. Takže fo, ko? Řidlchovic, co tam je napsaný. Jo, dal nám to. On to slychal, pičo. Není, vím doma na nově. To není. Pojďte by? Tady je, že? Á, škoda. Ne, ne, nech to dám! Pičo, nežvi. Tak co ho stíhat, ty vole? To, to, to spíš. Pepo, dělej! Takže, taky? Tam nic? A tady! Jo, hydra, yes! Jo, dál, yes! Stěli jsme to, aj tohle, aj tamto. Já jsem se jde tam, aha. Jo, tady. Pojď, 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 že by? Je nepo, tak to znamená, že asi jo. Pojď. Nedal.